Páru zavozen do okresního poháru v požárním útoku pro 2017 jeho čtvrtém dílu. Jsem rád, že jsme se sešli v celkem hojném počtu. Doufám, že se všem bude dařit. Tak víc o soutěži, myslím, že snad skoro není moc to vysvětlovat. Je to klasika na dvě Bčka, nástřikové terče 10 litrů. Vše tady je daný startování, je to na fotobuňku, když se bude startovat na pistoli. Je tady fotobuňka, takže kdo uleje start, bohužel poškodila vlastní mančaft. Maximálně asi budeme vracet, když nestřelí pistole, ne? Takže když pistole nevystřelí, tak budeme nový start. Jináč, kdo se uleje, smůla. Potom po skončení požárního útoku prosím odvelejvat po levé straně dráhy do toho ringolu, ať tady nemají ostatní soutěžní družstva horší podmínky, nebo aspoň pokud možná nemají horší. Jiná ještě jedna věc, která mě unikla trochu, když jsem dával žádost, tak jenom, jestli souhlasíte, máme nádrž 16 litrů, tak já navrhuji, že by se nedopouštěla. Jestli souhlasíte, tak, takže káč se nebude dopouštět, mělo by vám to stačit, si musím docela dost dlouho. Tak, teď mě dovolte, abych taky přivítal tady zástupce a rozhodčí, takže nejdřív asi měl bych postupovat od zhora dolů. Takže i když tady s náma nesedí, tak přesto u nás vítám starostu okresního sdružení hasičů Semilek Arnošta Černého. Pak tady vítám náměstka starosty bratra Jaroslava Bachtíka. Pak tady máme vedoucího krajských zasloužilých hasičů Libereckého kraje bratra Pavla Vejnara. A nyní postoupíme k soutěži, takže vezmu to asi od terčů a z kraje, takže u terčů standardně zde za Bělonový. Startovat bude bratr Láďa Bernard. Na základně vás bude kontrolovat Robert Nesvadba. A delegátem okresního sdružení tady je bratr Mirek Doškář. V případě, kdyby byl nějaký problém, i když doufám, že nebude, máme tady zdravotníka Míšu Vlkovou, takže když by nějaký zdravotní problém, přijďte sem v časomíře, my tady budeme mít po ruce, přijďte zapisovat časy na tu tabuli. Tak doufám, že jsem na nic nezapomněl. Takže ještě jednu poznámku, teďka až dám rozchod, tak poprosím velitele družstev, aby přišli sem. Máme tady takovej anketní lístek, který vám bratr Bachtík předá. Je to takový námět na vyplnění pro radu velitelů, aby až u sebe případně vyhlašovat ročník 2018, tak aby jsme dali dohromady nějaký náměty, připomínky, které by se tam dali zvážit. Takže potom poprosím velitele družstev, aby přišli po nástupu sem. Tak a jak to bude probíhat standardně u nás, to je vždycky tak, že my, protože tady zajištěme zázemí je takový, tak půjdeme jako muži první. Potom bude následovat kategorie žen a pak zbytek kategorie mužů. Byly tady nějaké připomínky k nějakým posunům a podobně, takže budeme se snažit vyhovět těm, kteří chtěli dřív a ty, kteří tady ještě naopak nejsou z nějakých zdravotních a podobných důvodů. Takže třeba posuneme některé ženské kolektivy do kategorie mužů, až bude důšlo koupit a podobně. Kdyby něco, tak jste na webu nějaký koupit. Tak. Ještě jedna technická připomínka, to jsem úplně zapomněl, taky mi
bych chtěl ještě přivítat člena odborné rady v Radebrodu, Jirku Maška z Kohaně. Taky dorazil, taky jsme rádi. Takže abyste viděli, takže po nás z kategorie ženy by měla jít pořadí Tuhaň, Bosko P, Ropraktice, Želechy, Výchova, Veselá, Košťálov. Tím, že u Veselé teda můžete, dobře, takže tady už jsou komplet, takže to zůstane pořadí. A u mužů po kategorii žen jako první nastoupí Boskov, pak Rváčov, Kroužnice, Želechy, Hradecká Lhota, Škodějov, Klášterská Lhota, Ropraktice, Bystrá nad Jizerou, Stružinec, Velké Hradby, Košťálov. Takže takhle by to mělo jít, kdyby něco, tak přijďte, uděláme nějakou kosmetickou úpravu, jestli jsme se snažili vystříct. Tak máme 14.22, co mám já, takže ve 14.30 budou muži Lipštát a po nich teda ženy Tuhaň a připraví se Bosko B. Takže pozor, rozchod.